Jirka z Žobrejka a dneska tady už Jirko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme konečně poslední díl, nebo pro mě ani ne, tak jako konečně, ale dneska tady máme konečně poslední díl na minihru Smash, která v podstatě se vám strašně líbí, což je prostě superový. Tady v této minihře jsme několikrát už zmutovali a jak vidíte, prostě je furt země ta stejná Godzilla, až na to, že momentálně mám další srdce, jo. Trošku jsem si tady nakoupil srdce, mám tady dvě srdce navíc, což je prostě paráda, tím pádem můžeme v podstatě dvakrát umřít, asi tak nějak si myslím. Jedno srdce stálo 25 tady těch radiation pointů a já jsem si nakoupil dva, protože jsem na to měl z té minulý hry, takže to byla fakt paráda. Nicméně, ale co jste mi tam psali, že momentálně teda, že jsem si na to jako nějak nekouknu, nebo já nevím, prej jste mi psali, že prej buď to je ten secondary heart, nebo tady ten handheld power ray, že si ho mám dát do offhandu. Já jsem se tady na to koukal a bohužel ani mi to tam jako dát nejde. Když dávám F-ko, co jste mi tam radili, abych to tam kliknul, tak mi to nefunguje. Dávám F-ko, nefunguje. Ani tohoto srdce dávám F-ko a nefunguje. Takže bohužel nevím, jestli je to tím, že to je teda Windows 10 edice, což jako mělo by to tady fungovat, ale nevím, nefunguje to, je to prostě divný. Ale když jsem si dal aspoň to srdce sem, tak alespoň to srdce máme jakoby v tomhletom offhandu tady. Což za to jsem aspoň rád, takže aspoň tohoto funguje. Když jsem tam chtěl tam dát tadyhle ten power ray, tak mi to tam nejde dát. Vidíte to sami? Jo, nejde to tam dát, takže nevím, proč to nejde tam dát, je to zvláštní, ale aspoň tam teda mám to srdce, takže jo, aspoň něco tam budeme mít. Nicméně, dneska teda, o co se dneska budeme snažit? Dneska se chci snažit o pořádný high score. Chci dát dneska high score 25, máme nejvíc 21 a já doufám v to, že to dneska dáme, protože na 20. úrovni teda jste mohli vidět, že teda všichni villageři teda šli pryč. A teď jsem zvědavý, co se stane sakra na té 25. úrovni. Je možný, že tam třeba hodí nukleární bombu a všichni umřou. Hele, vůbec nevím. Jsem na to hodně zvědavý. Pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude samozřejmě 1000 lajků jako u minulého videjka, tak to bude vážně paráda a prostě bude to superový. A jak jsem vám sliboval, ještě tady mám zbylejch 25 radiation pointů, který chci investovat tady do těch poťáků, protože já jsem minule vůbec ty poťáků, co minule, v té celé té sérii z té mapy jsem žádný poťáky nevyužil a tak chci prostě využívat nějaký ty poťáky. Chci si nakoupit určitě sérum, tady Potion of Strange, jednoduše Strange poťák si chci koupit, ten na 100%, takže tady hodíme teď ty radiation pointy. Vůbec ale totálně nevím, kolik si jich koupíme, nebo na jak dlouho, že to je. Na minutu 30, což je celkem fajn, protože abych si jich mohl koupit třeba takhle krásně 6. A taky hlavně si chci koupit poťáky na regeneraci, protože ty se budou nádherně hodit. Ty já si tady rovnou takhle prostě nakoupím, nakoupíme si jich prostě co nejvíc, protože to budeme prostě potřebovat, pokud budeme chtít dát co největší teda ten level. Potom tady máme tady ještě serum na poison, jasný, nebo leaping na skákání, nebo na rychlost, což mě přijde celkem zbytečný, když máme v podstatě tady ten handheld power ray, jo, takže asi tak. Já myslím, že takhle bychom to asi mohli jako tady takhle vyfinišovat a můžeme se asi do toho dát. V podstatě teďko jsem asi nejvíc jako vyboostěný, vyevolvovaný, co to v podstatě jde. A jdem se do toho pořádně vrhnout. Takže hele lidi, dneska na začátek tady samozřejmě půjdeme takhle všichni po těch cápkách, musíme si taky ty cápky nějak nahrabat. Jenom problém je, že teda vůbec nemám místo v inventáři, takže to budeme muset nějak udělat. Já tady dám asi pryč ty stromy, protože ty stromy vůbec jako nepotřebujeme. Nakoupíme si, nebo na co nakoupíme, spíš si nabijeme tady ty villagery. Aby jsme samozřejmě mohli potom i něco jít, aby jsme se mohli nějak pořádně regenerovat. Zatím tady teda nebudu nějak extrémně běhat. To vůbec jako nepotřebujeme, nepotřebuju tady běhat, abych ztrácel hunger, že jo, přesně. Takže počkej, pojď sem, nice, paráda. Hele, další, už máme level 5? To bylo nějak extrémně rychlý, ty krásu, abych se přiznal. Nečekal jsem, že teda level 5 budeme mít takhle během chviličky, to mě teda přijde, že bylo až moc rychlý. Ale tam máme dalšího cápka, takže pojď sem, kamaráde. Musíme si jich nabrat co nejvíc na ten začátek, protože jestli je potom teda evakuujou, tak to bude pěkně špatný přece jenom. Hele, další, už máme level 7. Tady když budeme ničit ty auta, tak z toho samozřejmě budeme dostávat ty levely, což bude super si myslím. Hele, levely, díky. Vyleveloval jsem se, boha, neumím mluvit vůbec, ale všichni co tady máme něco, ne? Nic. OK.
Pokračujeme dál, potřebuju najít ty villagery nějaký, ještě potřebujeme to tady vyvraždit, hej. Další auto, level 8 máme, paráda. O, vás tady je nějak hodně, hoši, pojďte ke mně, nice. Dobrý, to beru, hele, počkej, i ty levely berem. Nice, dobrý, sebral jsem úplně totálně všechno, dobrý den. Jen tak neujedete, Godzilla nikdo neujede. O, laserbot. Haj, zlatý jeden, tady do mě flákáš. Se mi nelíbí tohle, hele. Tak ty pojď taky k tatínkovi, dobrý. Tamhle, hele, teďko zrovna vystřelil, pozor, helikoptéry jsou tady, takže musíme si dávat teda už větší pozor, levely mi dej, díky. Helikoptéry, možná jsem si mohl vzít v podstatě ten poťák na to skákání, možná by to bylo fajn, abych se přiznal, ale tam je zase problém, to, že by mi to zase tady dávalo to, že by mi to zabíralo místo v inventáři, hej, to bych jako nechtěl, jen tak prostě. Víte co, jak to myslím, hele, tam máme dalšího cápka, to si rovnou taky vezmem. V podstatě do zabíjení těch lidí mi přijde, že asi dává nejvíc expů. I tady těch cápků, jakoby v podstatě. Takže bychom se jako na to mohli nějak zaměřit, aby jsme prostě z toho dostali co nejvíc těch expů. I dále, pojď sem. Bote, děkuji ti, 12. level. Dalšího villagera jsem tady zabil. Budeme si muset udělat i ty okýnka na to, aby jsme teda tady nějak přežili, to musíme teda nějak udělat, hej. Ale další expy, díky, pojď sem. Tak, dobrý, jsem si tady nabral trošičku. Ještě jednou cápka tady máme samozřejmě, další expy, děkuji vám. Hele, ty už jdou po mně, ty krása, už jdou po mně ty helikoptéry, musím si tady teda udělat nějaký schovávačky. Vytvoříme si nějaký schováčky, kde se teda budeme moci tady teda nějak schovávat, třeba tady například, jo, prostě na féra, tady se třeba potom budu moc schovat. Já budu běhat asi kolem dokola, aby jsme prostě získávali čas, víte co, aby jsme získávali čas na to, aby jsme měli co nejvyšší level, ty krásy, už mám level 14, jo. Na level 15 už tady máme ty krásy mechy a to se mi jako nebude moc líbit, hej. Musím říct, že dneska to jede nějak rychle tím, jak zabijím furt ty villagery. Což jako mě se líbí, já jsem rád, že to je rychlý, ale nelíbí se mi, že tady za chviličku mám ty mechy a za chviličku mě půjdou, prostě půjdou. Helikoptéra podělaná, ne, nestihnul jsem jí, nevadí. Hele, ne, tady zrovna to se asi schovat nebudu, hej, tady bych se mohl schovat možná. Dobrý, takže hele, já se teda vyhýluju pomocí těch villagerů zatím. Dáme si villagery a vyhýlujeme se pořádně, víte co? Paráda, to si dám teda krásně ještě do... O! Nějaký auto, ty krásy, tak. Dobře. Ještě potřebujeme hápko a půl a budeme mít krásně vyregenerovanýho cápka, takže dobrý. Ještě polovinu hápka a máme to hotový. Dobroš, asi v cajku si myslím. Oh! OK! Jak byl vedle mě, ty kráso? Dej si hezky villagera. A zase se despavnul. Můžete mi to... O, oh, ne, despavnul se, je tady. Vypadni! On po mně půjde. Já si to pamatuju, jak po mně potom... O! Potom po mně všichni šli, ty kráso. Jej, dobrý. Ty kráso, kolik mi zas ubral, hele. Pojď, dej si poťák regenerace. Dobrý. Pořádně se vyregeneruj. Je to nejenom na 20 sekund, takže musíš si dávat pozor, hej. Dobrý, ale to je dobrý. Docela dost rychle jsem se vyregeneroval, takže cajk. Tady to ten... Dáme pryč, protože aspoň abych mohl pořádně vycházet. O, vypadni. Kámo, ne, vypadni, ti říkám. Chcípni. Dobrý. Vypadl z něho ten power, který bych si teoreticky mohl vzít, ale já si teďko musím rychle vzít tohle ten poťák. Rovnou si tam prosím tě přidej tohleto. Vypadni. Nechci ti tady. Dobrý. Dobrý. Vezmu si tady poťák na strange. Hledáme sem, druhý teda srdce furt máme u sebe. Měl bych si možná vzít asi villagera, abych se teda rychleji zhýloval. Díky. Cajk, ten power ray já si ho asi vezmu. Díky. Už jdou po mně, tak měl bych asi zdrhnout. OK, máme teď momentálně level 16, což mě se teda moc jako nelíbí, protože... Moc zase despavnu, tyjo, co to sakra je? Proč se ty mechové furt neustále despavnou? Ježiši Krista. Vyhýluj se, díky. Vypadni. Potřebuju expy lidi. Expy, level 17, tady si prosím tě udělej skrýš. Díky moc. Tady po mně prostě nemůžou ty helikoptéry, což je prostě top.
To je asi nejlepší schovka, vždycky takhle pod nějakou tou budovou, si myslím. Hele, dobrý, už jsme teda zase na full hápkách. Yes, dostal jsem jí. Dobrý, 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 to bylo teda jen tak, abych se přiznal s tou helikoptérou. Tak, tamhle máme dva cápky a zároveň teda jednoho mecha. Čauko! Jsem se tady fláknul. Dobrý. Ajajajajaj, dva mechové tam byly, dva mechové jdou po mně. Pozor, pozor, no jo, jo, no jdou za mnou, jdou za mnou. Si vezmu hele poťák na Strange, jo. Tak teď uvidíme, kdo je tady boss. Čus, kámo. Yes, na dva hity. Vypadni, za mnou ještě jeden, podle mě, jsem viděl ještě jedno za mnou. Ne, moc zase asi nespavnu. Dobrý, ale hej, ty krásno s tou Strangekou. To je jak luxusní. To ty mechy dáváte na dva hity, ty krásno. Dobrý, tak teďko jsem ho dal teda sice na tři a dám si rychle ještě poťák na regeneraci. Pardon, se ještě vyhluj. Hele, další helikoptéra, pojď sem. Díky. Tak pojď. Dobrý, dalšího jsem porazil, ty kráso. Wow, ok, level 18. Teďko ty mechové celkem jako nemají šanci, mě přijde. Přijde mi to tak, nebo to tak opravdu je? No, další mech je mrtvej, no další je mrtvej. Hoši, vy jste nějaký špatný, co se s váma děje? Ale. Teďko jsem ok. Já můžu odhodit takhle. Tak pojď, nice. Dobře, tak já bych se možná mohl jít asi teďko vyhýlovat, předpokládám. Dobrý, díky. Budu si za chviličku muset zjít zase poťák na Strange. Hele, za chviličku mě to teda, vyprchá, takže já se radši najím. Hele, už to začíná problikávat. Dobrý. Kdo jsem, já ho tady slyším. Nice, díky. Dobré. A vyhýluj se, vem si hezky poťák na regeneraci, díky. Tohle to si sem teďko naházej, už jich mám celkem málo, mám ještě tři tady do zásoby, dobře. Poťák na regeneraci, tohle by můžeme dát do háje, dobře, na Strangeku si dáme hezky. Na minutu 30, máme level 19 zatím. Což je jako teda pěkně na prd, ale ok. O, dobře. To jsem tady tebe tady nečekal, kamaráde. Dobře. Já bych bral tady tohle cápka, díky. Fú, ok. Tak pojďte, hoši. Jdeme tady trošičku zabíjet. Potřebuji ty XP hlavně. Tady dalšího cápka, tam máme XP, díky. Level 20 za chviličku, my máme rekord 21, takže já věřím v to, že díky těm poťákům to úplně totálně v pohodě dáme. Já jsem v podstatě i v té minulé hře hrozně moc avkoval, když si v podstatě tak vezmete. Hele, všechny villagery momentálně teďko dali pryč, moc to, že tady zase nějakýho villagera najdem jako minule. Že tam taky psali, že všechny villagery dali do háje, ale já jsem tady potom našel spoustu villagerů. Ale že uvidíme, co je na tom pravdy, stejně budeme s ním házet. OK. Ale uvidíme, hele, 21 je za rohem, 21 za rohem, ok, tak vypadni. Dobrý, já si tady hezky jako zalezu. A ještě jako berte na to, že já v podstatě ještě mám ty dvě srdce. Což je taky pohodka. Možná bychom mohli dát i rekord v tom, že bychom dali třeba level 30. To by byla nádhera, hej. Kdybychom dali level 30, tak by to bylo fakt parádní. Třeba se fakt stane něco epického a třeba nevím. Buď tady bude teda nukleární bomba, což by byla totální epická věc. A nebo já nevím, co se stane. Prostě uvidíme, co se stane. Hodně jsem na to zvědavej. Počkej, tohle si dáme schválně do ruky, aby mi to teda hodilo rychle hápka nahoru. Aby to bylo rychlejší, teda aspoň doufám, že to bude rychlejší. Zatím to teda nevypadá, že by to bylo nějak extra rychlý, ale dobře, jdeme dál. Nazdar, hoši! Vypadněte, prosím vás. Tak já radši vypadnu, jo? Radši vysmahnu, než abych tady za sebe dělal frajera, tak radši vysmahnu, jo? Čus. Dobrý, já si zalezu zase sem zpět do díry. Vezmu si poťák na regeneraci a rovnou se vyhýluju. Tady pomocí vašich kamarádů, kterých jsem teda tady snědl a už nemám teda žádný. Což je teda pěkně na prd, ale tam jsou expy a zároveň další mech. Čau, koši. Jeden bude mrtvej, jeden mrtvej. Helikoptéra. Sakra. Ale dobrý, žiju, v pohodě. Expy, 21. level máme už lidi. Už je 21. level. Je to v cajku. Za chviličku dáme rekord.
Bude 25. level minimálně, jo? Aspoň 25. level musíme dát. Hele, já si teď dám rychle speed. Dáme si speed, vypadneme odsuď. Zalezeme hezky sem, ale ne k tomuhle tomu cápkovi jsem tady nechtěl. No dobrý, já tady můžu v podstatě takhle jednoduše takhle do něj flákat a prostě ho zabiju, hej, nice. To se mi hodí. Ok, regeneraci. Vyhýluj se, díky moc. Dej si zpátky tyhle ty věci, už mám jenom 4. A rychle si ještě poťák na strančku, hej. Ať seš silnější. Ať seš silnější. Dobrý, 21. level zatím si daří úplně totálně v pohodě. Nebudem to nikam rašovat, jo. Úplně totálně na pohodu, nebudu rašovat, jo. Nebudu. Počkáme si. Hezky si počkáme, budu třeba ničit takhle auta. Nebo když tak ty villagery, když třeba je nějak najdu, ale... Nebudu prostě rašovat. Nikam prostě rašovat nebudu, do těch meků se pouštět moc nechci. Třeba jenom takhle, když prostě ho tady náhodou prostě potkáme, ale oni po mně nejdou, což je fajn. Dobro, už ještě jeden. Nice. Nádhera, nádhera, nádhera. Tady zmorduju tyhle ty cápky, co po mně furt střílej. Pojď, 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 dobrý, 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 porazil jsem. Helikoptéra. Nice. Oh, oh my god, ne, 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 vypadni, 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 pojď, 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 tudy. Dej si speed, rychle. Zase tohle ten Ray, vůbec totálně nevím k čemu jako je, ale nevím. Dej si rychle regeneraci. Ještě mám 3 regeneraci, teď už máme 22. level. Paráda. Už 22. musím si prostě pomalu, ale jistý tady prostě musím furt vyčkávat. Nic jiného mi momentálně teď jako nezbývá teda no. Ještě furt mám teda ten tu straničku, což je fajn. Za chvilku si teda vezmem nějakou další, asi tam rovnou připravím. Možná bychom si mohli připravit i druhou takhle. Dobrý, v cajku. Nazdar. To se mi moc nelíbí. Tady bojují proti sobě ty krásu, kolik mám hápek. To není dobrý, to není dobrý, vem si hezky. Rychle tohleto, dej si tam rychle další tohleto. 22. level a prostě ty expy přibývají strašně pomalu, to je strašný. Přibývají strašně pomalu a já když chci prostě po někom rychle vyletět, tak nedaří se mi to, jednoduše. Je to hodně na prd, nedaří se mi to. Z toho důvodu, že oni jsou strašně silní, hej. Ne. Vypadni. Ne, nepojete po mě, říkám vám. Já tady prostě budu skákat po tomhle tomu a nepůjdete po mě, prostě víte co, jak to myslím. A nebo víte co, abyste si vyhýlovali, tak necháme se zabít. Jo, díky. Ne. Děláte si srandu. Díky, já měl ještě jedno srdce. A já ho mám u sebe. Děláte si legraci. A jak mě, já nechápu, jak mě mohli zabít, když já měl úplně hápka prostě na, víte co, jak to mám říct. Prostě měl jsem hápka úplně v pohodě a... Tohle to mě docela dost triggeruje, abych se přiznal. Dost špatný je tohle. Dobře, no tak jelikož jsme momentálně teda v tomhletom teda neuspěli, což mi teda docela dost štve. Tak mi už teda napadá jenom jedna věc, kterou jsem teda chtěl zkusit a to už jenom z čistě experimentálního... jak to říct, experiment, nějakýho experimentu, jednoduše, jo? Čistě z experimentu mě napadlo, že bych si, když mi to teda nevíde, givnul experience battle a šli bychom normálně prostě do hry, jo? Na fera šli bychom prostě do hry. Já si tady udělám místo. Givneme si experience battle. Takže dáme lomeno gamemode creative a tím, jak si to givnem, tak potom vlezeme teda do hry a normálně si tam naházíme 25. level, nebo klidně i 30. a jsem sakramentsky zvědavej, co se dál bude dít, protože dál jsme se prostě nedostali a mě extrémně zajímá, když už je momentálně tohoto poslední díl, co se sakra stane. Takže já si to teďko givnu a rovnou se jdeme na to kouknout. Ok, tak jsem si to teda givnul, máme momentálně raz, dva, tři, čtyři, pět, šest staků. Takže já doufám, že na to ten 25. level krásně bude stačit. Jdeme doma dovnitř a jsem na to fakt zvědavej. Na féra prostě, já si tady udělám nějakou džuznu, ve který momentálně teda budeme doma tady přebejvat. Počkej, udělám si to teda někde na rohu.
protože to bude tak jako asi nejjednodušší, co vůbec může být. Asi tady rovnou hodím teda nějaký speed. Necháme si i ten adventure mod, protože kdybych ho neměl, tak se bojím, jestli bych to nějak nerozbil. A jdeme na to. Jdeme si přidávat ty XP, hele, už máme level 5, paráda. Jdeme si přidávat furt XP, furt si přidávat level 10, paráda. Za chviličku level 15. Máme tady mechy konečně. A na levelu 20 teda půjdou pryč ty villageři. OK, ty už jsou teda pryč. Za chviličku budeme mít level 25. A jsem sakravenský zvědavý, co se sakra stane. Hele, 23, 24, teď to zjistíme, co se stane. OK. Prepare for all out war. Máme se připravit prostě na nějakou válku? WTF? No. Zajímavý. Tak dobře, přidáváme dál. Jdeme zkusit dát level 30. Dáme level 30 a jsem zvědavý, jestli fakt bude nukleární bomba nebo něco se stane, hej. Věřím v to, že se něco stane. Počkej, level 29 a pojď. Pojď mi, prosím, co bude? Teď. Maximum level 30, keep smashing or restart. Oh, ale no tak. To si děláte legraci, že to je konečná a že už opravdu dál to nejde. Ježíš, tak to je třeba jako úplná škoda, abych se přiznal. Hele, já si rovnou hodím Game on Creative. Abychom se teda podívali, jak to teda vypadá. Jsou tady teda už jenom teda vojenský vozidla, helikoptéry a nějaký ty mechové a podobně. Takhle vypadá i celková teda mapa, abych se přiznal. Vypadá to teda suprově. A jako ne, že ne, ale čekal jsem trošku, že jako třeba tady spadne nukleární bomba na levelu 30 a totálně to ukončí. Víte co, jak to mám na mysli, že prostě, že tu hru ukončí a to bude konec. Ale bohužel teda tak tohle to teda nedopadlo, což je teda fakt velká škoda. A celkem mi to trošičku i mrzí. No nicméně, ale já myslím, že lidi pro tohoto videjko to bude krásně všechno. Já doufám, že se vám tohleta minisérie z této mapy líbila, protože mi se fakt sakramensky líbila, jak jsme tady furt mutovali a podobně. No a jo, my se uvidíme asi někdy příště zase nějaký další podobný mapy nebo něčeho jiného. Zase něčeho takového šíleného. A jo, asi tak. Mějte se a zatím. Čus.